Přeji všem divákům cesty k sobě. Krásný den. Já se jmenuji Michal Brzman a napsal jsem několik knih na téma psychosomatika, psychologie, sebedůvěra, taky jak zjistit příčinu vzniku diagnózy z data narození, že se zabývám epigenetikou skrze čísla. A teď tu máme téma virus, co se odehrává v nás. A dá se říct, že jsme donuceni se setkat sami se sebou. Možná, že jsme si ani neuvědomili do této doby, kolika závislostem nebo kolika závislostmi jsme byli obklopeni. Když jsme mezi sebe a skutečného sebe stavěli most a vypadal takto. A jdu na kafe s kámoškou, jdu do fitka, jdu na víno, jdu si přečíst nějakou knížku, jdu do ašramu, jdu k moři, jedu k nějakému svému mistru, učiteli. A teď si vlastně donucen se setkat sám se sebou a vést velmi mnoho, ale mnoho hodin vnitřních dialogů. Což bývá mnohdy jedno pro některé lidi, jedno z nejnepříjemnějších setkání a snažili se to oddalovat a oddalovat. Nechtěli bývat vlastně sami se sebou doma. Takže stále někam se unikalo, utíkalo. A virus nás donutil všechny bez zbytku zůstat se sebou a trávit se sebou hodně, hodně času. Dřív běžný režim bylo vstát, jít do práce. Stále jste byli konfrontováni se zvuky jiných lidí, s jejich názory, s tím, jak by mělo být něco, nemělo a najednou si sám se svýma názorama. Takže jedna z dalších věcí je, že nás to nutí zpátky si převzít svoji vlastní zodpovědnost. Protože když jsme byli malé děti, tak za nás zodpovědnost přebírali rodiče. Jednak svýma představama, jak by jsme měli žít život a také rozhodnutíma, jaké rozhodnutí by jsme měli dělat. A tím nám bylo vlastně upřeno možnost si vybudovat zdravé sebevědomí, protože když děláš rozhodnutí, tak samo sebou občas tvoje rozhodnutí ti přinese takový výsledek, který tě neuspokojí. Ale jsi si vědom, vlastně, co tě do té situace na základě svého vystřelení toho rozhodnutí dovedlo. A měl si svoji sebeanalýzu. A teď máme příležitost vzít si to sebevědomí zpět. To je jeden z faktorů. Poznat sám sebe. Určitě druhý velký aspekt. Potom si zvědomit vlastně to, čemu věříš. Jestli věříš to, co je vlastně vysíláno z televize, nesleduji mnoho let již toto zařízení, protože tam je vlastně říkáno to, co si přejí, aby ti bylo dáváno a ty si na základě toho dělal ty svá rozhodnutí. Takže ti vlastně hrají takové rodiče v jiné formě. Takový oživlý vision board nebo nástěnku vizí. Toto je také něco, s čím jsi konfrontován. A možná vlastně většina lidí, kteří sledujete vlastně obecně z cesty k sobě, tak všechno, co budu říkat, tak nebude nic nového. Je to vlastně zvědomění a vlastně zopakování si toho, co víme. Možná si máme zopakovat určité lekce,
Věřím, že jsme sledováni. Že jsme pozorováni těmi světelné bytosti, andělé a správní rada vesmíru, že nás, každého z nás velmi bedlivě sleduje, co to s námi dělá. Protože už není možno nic skrývat. Pamatujete si v dětství to pikao? Když si to vlastně musel vymačkat, srolovat, dokud tam nezůstalo nic, nás to doslova nutilo. Tyjo, ještě kousek, ještě ňam, ňam, to je dobrý, ještě si tam kousek vymáčknu. A z každého z nás je vlastně teď ždímáno vlastně jedno z maximum, o kterých jsme si mysleli, že maximum nějakého stavu vědomí jsme dosáhli. Možná jsme si mysleli, mnozí z nás, že tam máme mnoho věcí už zpracováno. Ale teď, jak nelze nic popírat a je vlastně vytvářen na tebe tlak, pokud si ho připustíš, protože to má dvě roviny. Vlastně to, co je zvenčí, ten virus, je to stále zvenčí, máš všechno ve svých rukou, ten virus, který je zvenčí, tak na lidi, s kterýma se to vlastně frekvenčně a vibračně prolne, tak to udělá, jako když máš harfu, udělá to takové to ping, a teď se rozezní ta jedna, ale zároveň ta vibrace chytí druhou, třetí, čtvrtou. Takže se ti tam rozkryje v tvém nitru všechno, o čem jsi si možná myslel, cítil, vnímal, že máš zpracováno. A najednou to tak není. Najednou ti třeba se objevil nějaký strach z něčeho. Z čeho máš strach? Objevilo se ti něco, z čeho máš strach? Takže nelze už nic předstírat. Jestli někdo se tvářil, že není zloděj, že není pokrytec, že nemá nějakých mnoho dalších masek, tak teď vlastně dobrovolně sundává, protože tím, že jsme si nandali tu masku, tu roušku, tak jsme paradoxně museli odendat mnoho dalších vrstev za sebe, aby jsme viděli skrze sebe. A jeden z dalších aspektů toho, proč vlastně se děje to, co se děje, je, že příroda nyní cítí samu sebe a vidí samu sebe. Vlastně z jednoho vrcholku hor, které dřív nebyly vůbec viděny, najednou třeba les vidí na té vrcholky hor a obráceně. Možná, že se potkávají živočišné druhy, které se díky působení lidí neměli šanci vůbec možnost potkat a setkat a podívat se z očí do očí. Možná, že i oni si touto konfrontací řeší nějaký strach. Je to skutečně jak ten dominový efekt. Ne, jak on je. Takže se nám to všechno děje. Otázkou je, zda ten virus je umělý nebo nikoli. Nejsem sídlem v Číně, v té továrně nebo kdekoliv na světě to vzniklo. Takže všechno by to byly z mé strany domněnky. Ale pokud by jsme měli domněnku, že ten virus je umělý, tak se vlastně setkáváme s něčím umělým, což my jsme té přírodě nabízeli stále. Umělé věci jsme vyhazovali do oceánů, do nitra živočichů, do svého nitra hážeme umělé věci. Jestli rozdělovat, že jsou bytosti vědomé a bytosti nevědomé. Všichni jsme 8 miliard buněk, tak každý z nás je jedna buňka vnitru obrovského živočichu. Stejně tak, jako máš tu vnitřní kulturu v sobě. Tak teď se nám rozkrývá ta kultura venku a my dostáváme obrovskou příležitost procítit si tu nesvobodu jako například zvířata v zoologických zahradách. Stejnou nesvobodu jako zvířata, které jsou nedobrovolně odstraňovány z povrchu země. Stejnou nesvobodu, jakou zažívala nebo zažívá příroda, kdy si myslíme, že jsme páni tvorstva a různýma merealizace a úpravy a přestavbou vlastně přírody měníme její emoční složku a ona ji musí vstřebávat. Je to živočich nebo bytost jako každá jiná.
My teď vlastně zažíváme pocity stejné jako ta příroda. Jsme v nesvobodě, pokud si ji připustíme. Protože třeba jsou mezi vámi tací, kteří nemuseli ve svém způsobu života měnit nic, protože jsou v souladu s tou planetou Zemí, s její frekvencí vibrací, která se někam posouvá a je na vzestupu a udělá to s námi nebo bez nás. To je nezadržitelný. Co se týče rodinných vazeb se velmi rozkrývají, protože velmi mnoho teď párů je nuceno trávit čas se sebou velmi intenzivně ve velmi malých prostorech a tam není kam utéct vlastně s tou emocí. Tam ji nelze popřít a dělat, že se to nestalo. Tam dochází skutečně k tomu střetu těch dvou světů ve dvou bytostech myšlenkových schémat, kdy si teď mají příležitost říci, jakým způsobem budou spolu vytvářet ten svůj život dál, či půjdou od sebe. Stejně tak mnoho maminek a tatínků přebírá funkci vlastně učitelskou, kdy musí trávit s těma dětma spoustu času. A když si vzpomeneš na své dětství, jaké to bylo, kdy byl na tebe třeba vyvíjen tlak, aby si se učil lépe, aby si měl lepší známky. A jak vlastně teď v té roli, která se ti změnila, sociálně přistupuješ k tím svým dětem? Jestli se tam objevuje ohleduplnost, jestli se tam v tvé roli objevuje hloubka toho, že se dokážeš nacítit do toho dítěte a jste schopni otevírat různá témata těch hovorů. Proč ti to nejde? Jestli na to máš vůbec vlastně dar, nebo na to nemáš dar? Nebo mu říkáš, to mně to tenkrát šlo mnohem líp. Ty jsi moje dítě, teď to není možné. Možná si pamatujete hlášky z českých pověstných filmů ze Slunce seno. Toho králíka sežereš. A pak tam byly další hlášky, ne, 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 anebo radši jo. Intima, ta skutečná, před kterou není možno utéct, protože takové ty, když přijdete domů a dali jste si sexuální rychlovku, to je jak když vlastně odbydete to své nitro. A že se nám to vlastně rozprostírá a rozvrstvuje a je to jako ta kytka, která se rozhodla, že teď se ti ukážu v plné kráse, tak každý z nás máme možnost se ukázat vlastně sám sobě ve skrze toho partnera v plné kráse. Možná tomu někdo říká rozkrývání stínů, nějakých subosobností. Takže mnoho témat se nám otevřelo a my máme obrovskou příležitost je zpracovat. Jestli jsme si říkali, že bychom si přáli třeba urychlit tu transformaci, aby jsme třeba to stihli tady v tom životě, všechno vlastně zpracovat a změnit, aby jsme se sem už nemuseli znovu inkarnovat. Tak se nám ty naše podvědomí přání plní. Stejně tak, jako mnoho bytostí si přálo a nebo říkalo, já nemám čas na svého partnera, já nemám čas na děti, a mě už nebaví v práci ty šestnáctky. Vlastně ta nedobrovolnost toho života způsobila, že to kolektivní vědomí na té úrovni toho Matrixu způsobilo, že teď vidíme tady ten diapozitiv a my ho teď si ožíváme na plný pecky. Obrovský pozitivum by to mohlo mít, že došlo k tomu, že velmi mnoho lidí bylo nedobrovolně propuštěno ze svých pozic, kam chodilo pouze kvůli penězům. Že to nedělali. Peníze jsou spirituální obživa, takže je to úžasná frekvence a vibrace. Tímto jako ji vyzvedávám, za mě je to úžasná věc. Ale lidé tam chodili vlastně jako takové ty umělí roboti, jdu zase do práce, tyjo, to bude oprus a mně se tam nechce a psychosomatika rozjede všechny možné problémy po nějakém čase. Takže těmto lidem je možná paradoxně dána obrovská příležitost k tomu, že nastoupí do jiných pracovních pozic, možná za méně peněz,
ale do pozic, které budou dělat s láskou a s radostí. To způsobí, že se změní jejich psychické rozpoložení. To způsobí, že se začnou cítit veselější, šťastnější, jejich nitro se začne radovat a začne jim vysílat signál, hele, já už ty žádný kontrolky už ti nebudu vysílat. Už tě nebude bolet v krku, už nebudeš mít záněty průdušek, už nebudeš mít třeba občas podvrknutý kotník, aby si se donutil jako lehnout a odpočívat. Takže to způsobí to, že budeš méně investovat do prášku, do farmacie a ono se ti otevře na jednou jiný svět, když si řekneš, ty jo, ale ono je to možná nějak tak všechno jinak. Teď i ty, který se na to díváš, a asi jdeme tomu na nějakém úrovni stupni vědomí, tak víš, když jsi byl před, kde jsi byl se svým vědomím na jaký úrovni před 10 lety, před 15 lety. Vlastně každý jsme někde začínal, každém se to otevřelo v nějakou dobu, v nějaký moment, nebo možná veskrze nějakého člověka, který ti rádoby svým ublížením přišel otevřít ty dveře do toho jiného světa a ty jsi řekl, ty jo a už dost. A už toho mám dost a začnu to zkoušet jinak, začnu u sebe. Tak vlastně, když to kolektivní vědomí způsobilo, že my jsme si tady tu lekci vlastně všichni přáli. Jestliže si nějaký sportovec přeje vybudovat svalovou kulturu, tak lepší sval, tak potřebuje odpor a díky tomu vznikne růst. A duše je neviditelný sval a my si přejeme přeci růst, tak naším přáním bylo, ať už kdekoliv jsme si to domlouvali, že tento virus se objeví a my ho budeme akceptovat a budeme se na něm učit a budeme růst. Tím, že to bude počáteční šokový stav, ale v momentě, kdy se v tom zorientuješ a přijmeš to jako svůj vnitřní test, tak je to pro tebe obrovská šance zase si zvýšit nějaké to povědomí o tom všem tady, jak to funguje, jestli budeš věřit tomu, co je ti říkáno, nebo začneš věřit sám sobě. Kolují takové ty vtípky s obrázkama po internetu, kdy tam byla fotka dvou policistů ze psem, jak klepou na dveře, tam bylo paní Nováková, otevřete, zjistili jsme, že samostatně myslíte a že už jste si dlouho nepustila televizi. Tak vlastně tohle je to, čemu se ten systém brání a bojí. Když si představíš ten Matrix, že to je hra a teď jsme se dostali do nějaké úrovně, tak vlastně ten protihráč, ten systém vymýšlí strategii, jak nás zase zahnat do kouta, ve kterém je strach, ve kterém je zbabělost, ve kterém je pokrytectví, ve kterém je pohrdání, ve kterém je ukazování prstem jeden na jednoho a jeden na druhého. Takže nám nezbývá, nebo vlastně je nám dávána výzva, aby jsme byli chytřejší, vědomější, bystřejší, ostražitější, aby jsme vlastně zintenzivnili všechno, co nás dělá lidskou bytostí, vědomím, tím vším, co tady kolem nás je. A je to pro nás obrovská výzva. Já sám za sebe obecně jsem velmi šťastný, že se to stalo, protože je to učební materiál, je to učební látka. A velmi se těším z toho, že velmi mnoho lidí otevře oči. Představte si, kdyby se nedělo nic. Kdyby ten virus nebyl, tak bychom si žili nějak tak dál. Ale každá vlastně revoluce, evoluce potřebuje vlastně ten tlak. Jako když chce sopka vybouchnout, tak se tam objeví plno bohatství, které tam čekalo vevnitř. Takže tvé nitro je obrovské množství bohatství a ono chce jít na povrch, aby si ho mohl prohlídnout, aby si zjistil, že neexistuje minulost, že neexistuje budoucnost, že existuje bezčase, že skutečně funguje věta pana Einsteina, že jsme z hluk světla a barev, jinak kondenzované světlo, které vytvořilo iluzi vědomí, hele, lidská bytost, něco nám tady Brozman říká, otevírá pusu, vytváří atmosférický tlak, tím pádem ty to nějakým způsobem registruješ, nějakým smyslem. Přeji si vyjádřit vlastně podporu všem,
kteří začínají třeba propadat nějakým panickým stavům, stresům, že tomu uvěřili, tomu, co je ti předkládáno, tak ti dodávám nebo posílám kus svého odhodlání, že je to pouze zdání. Přeji si poděkovat všem, kteří jste se rozhodli, že tomu neuvěříte, že ta síla je v nás. Čím víc nás bude, tím víc bude šance se tady mít lépe. Pamatujete si na tu pohádku o tom smutném a veselém království, kdy bylo zakázáno vlastně se radovat? Že on si musel, od, myslím, že si odběhl do jiného království, aby si mohl zaspívat. Tam byl ten velmi moudrý a chytrý král Miroslav. Velmi bych si přál, nebo přeji si, aby byl někdo takový představitelem našeho státu. Promlouval za nás všechny a byl velmi moudrý a hledal ty různá řešení, které by byly přínosem vlastně pro to dobro. A jako když budu mluvit dál, tak mě to možná začne nudit, co? A možná ještě vlastně hodně lidí, třeba jak se zavřely ty hranice, tak hodně lidí má znemožněno styk se svými blízkými. Možná si uvědomíme ty drobnosti, které jsou skutečně důležité, protože jít do fitka, jít s někým na kafe, jít do kina, možná, že to skutečně byly závislosti, o kterých jsme neviděli, že jsou to závislosti, a teď musíš jít do toho svého vnitřního kina. A třeba potom, když se s někým setkáme, tak se setkáme na těch místech, kino, kafe, večeře, ale už to nebude tím prostředkem. Já doufám, že to nebude tím prostředkem, aby jsme si tam řekli, co je všechno v životě špatně. Ale aby jsme si tam říkali, co si přejeme vlastně vybudovat. Z čeho budeme mít radost. Co je pozitivního. Možná si uvědomíme, že to všechno se vším souvisí. Možná si uvědomíme, že nejsme páni tvorstva. Možná si uvědomíme, že je na čase být s někým ve vztahu partnerském, teď mířím tímto směrem, kde se budete uznávat a nebudete si nic vyčítat, kde se budete obdivovat, kde budete pěstovat vlastně jeden druhému to dobro, kde se tam budete rozkrývat. Když si vezmete to roští, které tam bylo dosud, a uděláte a je tohle, je to tvé srdce? Já jsem ho předtím neviděla skrze tu deziluzi. Takže myslím si, že a cítím a vnímám všemi smysly, že je to pro nás darem. Ten virus obrovským darem, aby jsme se naučili žít. Vlastně na závěr, co je pro tebe žití, ty, který se na to díváš, co je pro tebe žití? Ještě bych sem vzpomenul jedno, autisti, kteří nám byli vlastně, jsou nám darem, aby jsme se naučili vnímat a žít své emoce na plné pecky, protože jsme tady nějakých 6 týdnů, možná už to bude, v tom stavu, že nežiješ svoji autenticitu, že máš jistá omezení a vnímáš to. A být autentický, jako je příroda, když je léto, tak je léto a
to je 35-40 stupňů a jede se. Když je zima, tak si to prožije. Takže aby jsme se naučili prožívat ty emoce, které jsme se v tom dětství třeba naučili potlačovat, aby jsme uspokojili náhled na život rodičů. A teď, co jsem vám to vyprávěl, tak mi tady běžela jedna myšlenka. Já jsem na ní zapomněl. Byla fajn. Co byste si přáli, kdybyste měli kouzelný prsten, jako byl v Arabele? Kdybyste mohli vyřešit třeba nějakou neduhu ve světě? No, to už nechám na vás. A já si budu přát, aby jsme našli tu svobodu v sobě. Aby jsme si dokázali udělat ze sebe srandu a nebrali vlastně vážně ani ten osobní rozvoj, nebo duchovní svět, nebo jak to, aby jsme to nazvali, aby jsme to odlehčili. Protože je škoda, aby v tomto světě byli lidé smutní, aby se tam zase víc objevilo té radosti. Tak já ti přeji. Jo, a teď jsem si na to vzpomněl. Prosím tě, nenech se očipovat. Jako se říká, nebo vlastně každá epidemie je darem pro ty mocný, protože projdou věci, které by jinak nikdy neprošly. No, začíná to těma různýma omezeníma, které jsou pro ně potom alibi, aby dělali jsme to kvůli tobě, aby si se nebál cestovat z jednoho státu do druhého, aby si se nebál nastoupit do nového zaměstnání, do nového kolektivu. Tak budeš hezky očipován a my tě budeme veskrze to ovládat. Vždyť je to armádní vlastně, mimo tohle vlastně sítě 5G to je armádní zařízení, kdy se vlastně skrz elektromagnetické pole manipuluje s lidským myšlením a vědomím. Protože všechno je to tady na základě elektromagnetických vln, tak tohle je poselství na závěr. Prosím, vyhni se čipování, protože to bude potom. No, prohrajeme svoji duši. Takže to by mohlo zaznít na závěr, aby jsme jim nepřistoupili tady na tu hru, protože tohle je tvoje. Tohle. A mělo by to zůstat. Takže přeji ti hezké dny a nevěř tomu, co se děje. Je to obrovská manipulace na lidi, aby byli zastrašeni, protože když máš strach, tak se snižuje tvé vibrace, pak ti neproudí radost, finance, vztahy, vlastně všechno se to zablokuje. To je jako když máš několik těch řek a oni to teď přehradili na jednu tu řeku. Takže je vždy zajímavé sledovat, kam jde tok těch peněz a v současné době to teče do farmacie, potravinářský průmysl. Nikam jinam, dá se říct, ty finance, vlastně tvoje energie neteče. Takže sleduj vždy tok peněz a máš výsledek toho všeho. Přeji ti nejbáječnější dny, které si stvoříš. Jenom ty. Tak ahoj, zdraví tě Michal Brozman a měj se skvěle. Pa.